Kámo, hej, napadlo mě, nechceme jít to, sjíždět řeku s našima frárkama? Kámo, jako takhle někdy je vytáhnout, to by nemuselo být to špatné, kámo. Pičo, slyšel jsi to? Kam co to bylo? Slyšel jsem, že jdeme sjíždět řeku, Kámo, co on tu chce, vole? Kámo, my nemáme místo v autě. My se omlouváme, Tak půjdeme kámo. pěšky. Ty vole, Však jste jak nohy, ne? Potřebujeme trošku cvičit nohy, půjdeme pěšky. kurva, no. Hej, kámo. Pičo. Kámo, ty si myslíš, že Ronaldo je nejlepší hráč na světě? Kámo, jako taky si myslím, vole. Jako měl hodně dobrou sezonu teď. Jak jsou hoši, máte pravdu. Ale koko, co mele zase. Ale myslím si, že ten Neymar, co předvádí s tou levačkou, to je teprve něco. Kámo, on je pravák. Ne, já myslím jiného, já myslím České ligy. Jo, to je pičus. No, hej, a ta voda byla po piči, kámo. To byla hodně dobrá, vole. Kámo, vole, čau, nenešimej si, kluci. čo nebude slušet. Čau. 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 Čau, Co ta kámo. voda? No, my jsme tam už byli. Jak jako byli? No tak půjdeme spolu příští týden. Pičo, Kámo. kámo, nikdo tam nechce, běž do piče už. Pičo, víte co? Stále se s váma nikam nechtěl, vole.